Na Městském úřadě Kralupy nad Vltavou se uskutečnila porada starostů spádových obcí Kralupska. Vedoucí životního prostředí pan Kobera přítomné upozornil na povinnost podávání hlášení o odpadech za obec a vyjádřil znepokojení ohledně rozšiřování pískoven na území spádových obcí. Starosty informoval i o možnosti prostudování studie o zalesňování celého území Kralupska. Dále byli starostové seznámeni s novinkami ohledně cestovních pasů. Na závěr byl představen program sociálního a ekonomického rozvoje města Kralupy nad Vltavou, kde jedním z projektů je rozvoj spolupráce s obcemi Kralupska.